Tommy. Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Co si dáte? Jenom kafe, díky. Dáte si? Ne, díky. Tady GTA. Tak. Do telefonu jste říkal, že pro mě máte nabídku. To mám. Jestli mě chcete uplatit kvůli svým kšeftům, vybral jste si špatného poldu. Žádný společníky nehledám. Fajn. Stejně jsem Schwartz. Nemám ani na to kafe. Mám ale co nabídnout. Tak jsem s tím. Jak dlouho jste ve městě? 3 roky. Otrkal jsem se v Empire Bay. A to vám rovnou na přivítanou přihodili Morella? Píše se to v novinách, ne? O co vám jde? To je smůla. Všechny stopy už nejspíš pěkně vychladly. Máte snad něco, čím je přiřát? Jo, něco bych měl. A co chcete po mně? Chcete prachy? Nebo snad beztrestnost? Nic takovýho. Potřebuju ochránit pár lidí. Rodina je jako Achillova pata, co? Tak kdo to má být? Nemocná matka, nebo snad žena a houf děti? Žena a dcera. A nemáte se na koho obrátit, co? Jinak bych tu nebyl. To je pech. Táta vždycky říkával, že kdo chce v tomhle světě přežít, potřebuje přátele. Jo, jenže v tom mým světě je to v obráceně. To mě nepřekvapuje. Hele, teď vám nemůžu nic slíbit, alespoň dokud neuslyším, co máte. Takže budeme mluvit, nebo si jenom krátíte čas, než si pro vás přijdou? Myslíte, že jsem na útěku? Já to vím, Tommy, vždyť se na sebe podívejte. Evidentně jste vyčerpaný. Kolik dní jste už nespal a krk vás z věčného otáčení musí bolet jako prase. Vidím to tak, že po vás jde nějaký velký zvíře a nedá si pokoj, dokud neskončíte pohozenej v řece. Obavíme, že když z těch dveří vylezete bez země, tak daleko nedojdete. Ale když tu chvíli posedíte a všechno mi vyklopíte, třeba si nakonec tu svoji buchtu k oltáři ještě dovedete. Tak nebo tak, vám další kafe nejspíš platím já. Bože můj, já ani nevím, jak se to celý takhle posralo. Člověk nikdy průser nevidí, dokud do něj nezahučí. Jenže to nás hold naučí až v život, co? To jo. Ve 30. letech jsem jezdil s taxíkem. Tak prosím, svatý Michal, máte to za 30 centů. Místo dýška vám dám radu. Přestaňte kouřit v autě. Měla jsem pocit, jako bych seděla v popelníku. Jasně, jak chápeš si to? Madam přeje. Místo dýška vám dám radu a 30 centů. Tyhle Italové jsou všichni stejní. Žubu. 50 centů, ty. Dneska je snad každá jízda na ovno. Když dostal 50 centů, co víc chceš? Kam mám jít? Kurva! Já neumím na ovladači! Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Pauli? Nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. I've got tears in my eyes. Vím, že pořád kulháš, takže tu teď máme 2 kriply. To ani hovno. Tears in my eyes. Jak jsem říkal,
Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj... Mě nemrzí, ne, asi. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Ralfa znám, tak jí to možná čmajznout ze dvora. Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se to pojede závod. No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu renař a z penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se... že Mikey byl skvělou investicí, ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodňáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? O, tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morelo ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se zná s hlídačem trati. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéf. To teda bude problém, protože ta kára se nedá ovládat. Prosím, Pítí, až budeš mít chvilku. Aj, Sáro. Dá ti tatík na závod volno? Děláte si legraci? Přijde mi, že balíme celý bar a bereme ho na ochozy. Ahoj, Sáro. Zase přejít do garáže, že se s nimi projedeš. Aha, okej. Okay. Přeskočit jízdu, to můžem. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku. Jízdy jsou nudný, prosím tě, ty vole. To je dobře, že to sem přidali tu možnost. No tak. To byla půlka herní doby, ty starý mafie, vole. Že svůd musel jezdit tam, zpátky. So. Od Bertoneho musím být zpátky v půl druhý, než nastoupí ten druhej? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Ty vole! Ne, auto! Ty vole! Tak seš čů... Jdeme se ještě jednou, jo? Tohle byl jakoby pokus, test a tak. Tak mi ale ukazuj. Uhni, ty debile. Ty vole, to divoký až moc. Ty vole! Debile. Koukej do zrcátek. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho... Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Ty vole! Do píči! Favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho. To si děláš prd... Nahradí ho. S dovolením. S dovolením! No. Pohoda, ne? Kráva dělá bu a slepce se dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale támhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Chat, vyberte si, zavezeme ho domů nebo do Modrý laguny. A to ale bylo. Holky! To jsem já. Pane bože, sladký sny, tvrdáku. Může se to zvrtnout.
Kdybys ale šel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřenka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Upíchám ti dceru, Luigi. Bude mi ctí. Vezmu si kabát. Počkám venku. A že bys vzal ten košík, Tommy. Teda, ty jsi ale nezdvořák, Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tommy. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. No a tak jdem, nebo? Už si tam ale nepouštěj zimu. Kam se neseš, kotě? Kde je Ypsilon? Kdyby má pravdu. Ty jsi pěkná kočka, co? Počkej, já nevím, jak se ovládá, do píči. Hraješ na kontroleru? Jo. Hraju to na těžkou a na kontroleru. Takže jakoby ta střelba je fakt pain. Příště na housle, na kytaru jako ten Rob. Počkejte, teď bude sex, ticho. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Ta Sára je dobrá. Pozornost od Dona. Tady je ta Sára hrozně dobře udělaná oproti té původní jedničce. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, jak to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívala hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigim občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak. Minifilm, jo? Umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jízva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To a dokončena, Sára. Dokončili jsme k Sáru. Jsme s ní hotoví teda. Neříkal on na začátku žádný klení. A Paulí tam hnedka vystřelí. Co si ty kurva do prdele, ty parchanti o sobě do prdele myslej? Ale měli styl, podívejte na ty auto, jakoby na to auto červený. A ty kola, ty rámy. Najetý. Čet, víte, co mi tady hrozně chybí? Zkuste hádat. Není ono? Není ono? Že jsme propojení.